Pane řediteli, dobře se nám nejen o ten vůz, ale o ty seniory, které budete připravovat, starajte a díky vám za to. Primátor Mostu Jan Paparega předává symbolický klíč od nového taxíku Maxíku řediteli dopravního podniku Danielovi Dunovskému. Automobil je společným projektem města, nadace Charty 77 a provozovatele lékáren Dr. Max. Vůz si vedení města převzalo na pražské radnici za účasti všech stran. Bylo to velmi příjemné, tohoto slavnostního předání se účastnil i pan Jaroslav Svěcený, který nás doprovodil na své housle. Vůz pro potřeby seniorů a handicapovaných bude provozovat mostecký dopravní podnik. Budeme vozit naše seniory, kteří bydlí na území města Mostu. Je to rozšíření našich služeb o v podstatě taxidopravu. Museli jsme zažádat o koncesi, kterou jsme dostali. Taxík Maxík bude na zavolání k dispozici na 30 minut za 30 korun a dopravní podnik má k dispozici nového řidiče. Máme jednoho stabilního člověka, kterého jsme přijali jako nový stav, potom máme samozřejmě jeho zástupce v případě dovolené, nemocenské a pak máme na půl úvazku i dispečerský plat, protože bude někdo muset vyřizovat objednávky, zapisovat jízdy a stavy tady těch všech jízd. Těch několik tisíc kilometrů, které ty vozidla najezdí, jak tam bylo sděleno, od těch, kteří již v projektu uspěli, tak to se nedá vyčíslit si myslím žádnou hodnotou. Taxík Maxík bude v oficiálním provozu od 2. ledna příštího roku. Telefonní číslo na dispečink nové služby je už k dispozici v klubech seniorů, na Mosteckém magistrátu nebo na webu města. Závěr podvečera slavnostního představení automobilu patřil na Mosteckém prvním náměstí skupině Chili Band.